chována uměle, takové govědčí kouska, kam se dávají vlastně mláďata, o které se nechci maminky stará. Takže ona právě neměla tu zkušenost, nikdy neviděla, jak se prostě gorila stará o své mládě, takže potom taky nevěděla, co má s tím dělat, takže i ten její syn právě musel pustovat do té gorilní školky, kde ona sama vyrostla. Ale my doufáme, že se to od naší zkušené matky